Tak jdeme na to. Co vy na to? Pustíme se do toho. Tuhle hru. H1Z1. Ježiš, já jsem se na ní tak těšil. Vítejte tady úplně všichni. Není to žádný Isaac. Nic, na co byste byli nějak extra zvyklí nebo vůbec zvyklí. Pravděpodobně je to H1Z1. Zombie Survival od Sony Online Entertainment. Teďka přejmenovaný už na něco jiného, co jsem zapomněl, jak se jmenuje. Ale na tom asi předpokládám ani trošku nezáleží. Tak já ještě tady vám vypnu tohle, abyste si mohli všimnout. Ups, tady nám běží něco z minula, tak se toho zbavíme, tak, aby jsme to tam neměli. A teď už by to mělo být všechno v pořádku. Když to zapnu. Je to tak? Je to tak. Paráda. Akorát budu to muset ještě upravit, aby se to nepřekrývalo. Tak, kde to je? Tady tohle šoupneme sem a tady tohle šoupneme sem. Koukám, že followři fungují. Snad to bude tak nějak fungovat parádně i všechno. A já jsem to udělal naopak. Sakra. Tady vidíte, jaká je produkční hodnota mých livestreamů. Naprosto žádná, protože si to nepřipravuju předtím. Ale na moji obranu H1Z1 jsem ještě nestreamoval, takže jsem to ani nemohl mít pořádně připravený. A ještě možná udělám jednu věc. Ne, to vypadá všechno, že už je to v pořádku. Tak jo, vítejte u streamu a jdeme se do toho pustit. Ne, kamera je na správném místě. Kamera má být tam, kde je, protože pokud by tam nebyla, tak se to bude motat. Nebudu zdravit jako na začátku videa a vlastního plug DJe taky nemám. Tak, doufám, že jste tady všichni, kdo tady chtěli být. Zapneme si nějaký zvuk k tomu, aby jsme něco slyšeli. Tak já nevím, nakolik by to mělo být. Necháme to takhle. Uvidíme a pustíme si Battle Royale, protože tohle je můj nejoblíbenější mod z H1Z1. V podstatě, k čemu to přirovnat, jestli... Jako on to není úplně zombie survival. Wow, možná je to až moc nahlas. Teď si uvědomuju. Asi mě vůbec přes ten hluk neslyšíte, ale já to potom stlumím, až se to načte, nebojte. H1Z1 je normálně zombie survival, samo o sobě. Ale Battle Royale je úplně něco jiného. To hrajete proti ostatním hráčům a musíte přežít co nejdýl a všechny zabít. V určitý oblasti musíte schánět zbraně, není tam moc craftění, takže je to takový rychlejší, svižnější. Mě to baví daleko víc než normální survival. Já už vím, co myslíš o tom přesunutí mapy, teda přesunutí mapy, co to blábolám, přesunutí kamery, že ji dám na jiný místo. To jsem říkal, co? Tak mám to udělat? Ježíš, ne! Sakra, mimochodem, tahle hra je ještě v alfě. Možná je to dokonce pre-alfa. Takže občas tam nějaký bugy budou, takže s tím počítejte. No jo, jenže já ji teďka pořádně nemám kam dát. Vy si navymýšlíte. Ježíš Maria, a hned tady lidi dělají bordel se svým voice chatem. Tak to vypneme, protože je to otravný, možná ještě trošku stišíme zvuk. Tak, a teďka nastavíme kameru. Tak, to musí být tak složitý vždycky. Tak. Ale takhle mě zase vůbec neuvidíte, když bude tady ta kamera. To je naprosto hrozný. Je to moc nahlas ještě pořád? Sound, tak to ještě trošku stišíme. Tak, já tady zahodím boty a zahodím tohle, protože se mi to nelíbí.
snad nebudem ztrácet žádný framey. A ještě, co si nandám, je sluchátka, protože tady v tom jsem hrozný tryhard a poslouchám, kde kdo chodí, všude nějaký ty, všude nějaký, jak se tomu říká, všude nějaký kroky a podobné věci. Takže si na to vemu sluchátka. A tu kameru potom asi budu muset sendat totálně jinam. Protože tady to prostě nefunguje. Ale to uděláme až potom, co se dostaneme tady dolů. Tak. Ha. Dobrá. Takže jak to začíná? Že se spawnete na nějakém náhodném místě a musíte se někam nateleportovat a zkusit najít zbraň a neumřít, že jo? Ta kamera na původním místě je lepší. Nicméně, teď už je to jedno. Teď už hrajeme, tak to tam dáme až potom, co nás tady zabijou, nebo tohle dohrajeme. A tohle je hrozný. Tady to je blbej spawn, protože se tady objevujou úplně všichni. Úplně všichni. Neotravujte mě pořád s tím plug DJem, prostě ho nemám, tak ho nemám. Tak. A můžete to hrát v třetí osobě, můžete to hrát v první osobě, jak chcete. Já, oh fuck, oh shit. Kde je nějaká zbraň? Rychle, tady není žádná zbraň? Je. Ah, haha. Trhni si nohou. Já ho jdu rozstřílet. Tak, a je mrtvej. Jo, je to multiplayer, tady to. Kdyby to někoho zajímalo. Můžeš umřít? Tak, já jsem počkal, až skočí zpátky a pak jsem ho zabil. Je to multiplayer. Je to... Já ho slyším. Další mrtvej. Už jsme zabili 3 lidi. Tohle je naprosto úžasný začátek. Lepší začátek jsem snad... Jo, na to bych kecal, já jsem to hrál natolik, že jsem lepší začátek měl. On neměl žádný náboje. No, naštěstí, my jsme dost nábojů měli. Já nevím, jestli budu úplně schopnej vám zodpovídat všechny otázky v průběhu tohohle, protože se na to musím... musím soustředit. Tak, ale budu se snažit. Takže pokud se mě na něco zeptáte ohledně téhle hry, tak... se vám budu snažit odpovědět. To se neseká, spíš to v tom streamu běží jenom na 30 frameů za sekundu, jelikož... Dobrý, nikdy nic neslyším. Jelikož nemůžu si zvolit kvalitu u sebe, jo, ten baťoch si vlastně vezmeme. U sebe si nemůžu zvolit kvalitu, jelikož nejsem partner na Twitchi. To znamená, že kdybych to měl na moc velkou kvalitu, tak by se to lidem hrozně sekalo a nešlo by se na to dívat. Takže já jsem radši zvolil to, že to bude 30 frameů za sekundu a vy se na to aspoň budete moc dívat. Za to se omlouvám, ale je to v podstatě je to pro vás. Aby to bylo lepší. Tím, že kvalita bude o něco horší, tak ve výsledku to celkově bude lepší. Snad to dává smysl. Tak. A já bych potřeboval... AKčko je moje oblíbená zbraň, teda v tomhle módu. Já se to budu snažit... řekněte mi, kdo to nezná. Kdo nezná tuhle hru, napište do chatu, že ji neznáte, abych věděl, jak dalece to musím, popřípadě nemusím vysvětlovat. Protože... Jo, tady to auto je rozbitý, tomu se nedostaneme. Tak. Protože... mě se to opravdu vysvětlovat nechce. Ne, ale klidně vám to vysvětlím, když to budete potřebovat. Je to v podstatě jako Zombie Survival, znáte určitě všechny ty DayZ a podobné věci. Jo? Ten hlavní mod té hry, nebo no, ten hlavní mod může být taky Survival. Jo? Tohle je speciální typ Battle Royale, kde proti sobě hraje 140 lidí na téhle mapě. Jo? A postupně se bude vypouštět takovej jedovatý plyn na tu mapu a... Já jsem slyšel auto. A ten jedovatý plyn se bude zúžovat do jednoho náhodného místa na té mapě. A všichni se tam nakonec sejdou a postupem, co se tam dostávají, tak se všichni zabíjejí.
podstatě žádný velký kraftění tady v tom nenajdete. Jediný hlavně věci, co můžete udělat, je získávat bandáže, takže roztrháte různé věci. Třeba tady roztrhám čepici, roztrhám tady tu bandánu a půjdu do craftingu a udělám si bandáž. Jo? A tím se můžu vyléčit nějaký velice povrchní zranění. Od horších zranění mám tu first aid kit, kterou mám bohužel jenom jednu. Taky můžete vyrábět zbraně do AKčka. Pokud se nemýlim, musíte ale rozdělat ostatní náboje a získat z nich suroviny na to, abyste mohli vyrobit věci na svoje AKčko. No, paráda. YouTubering byl dobrý, škoda, že začalo pršet. Naše pozice je E3, takže my jsme tady a musíme se dostat sem. Na mapě přímo nevidíte, kde jste. E3, jo, my jsme někde tady. Takže prostě jdeme na jih. Na mapě přímo nevidíte, kde jste. Máte jenom vpravdu napsanou vaší pozici. A když zmáčknete F-ko, tak si můžete zapnout nebo vypnout, aby se vám tam objevovaly životy. A podle tohoto kompasu, který tady máte, vpravo nahoře ho vidíte i... Je tam vidět myš? Jo, je tam vidět myš. Vpravo nahoře ho vidíte i na obrazovce. Tak... podle toho se orientujete. Guláš je tady. Vítám. Vítám, vítám. Je tady i Nightbot, takže když budete dělat blbosti, tak Nightbot se o vás taky postará. Takže ho koukejte nerozčílit, protože on dneska neměl dobrý den a je taky naštvaný. Ha, ale někdo se mě ptal, no jako něco jako Arma, dalo by se říct, ale není to úplně Arma. Je to takový akčnější, mi to přijde, ta mapa je menší, takže se tady z mýho pohledu je tady víc akce, aspoň když nic jiného. Vážně budu muset upravit tu kameru to. Počkejte chvíli, já si lehnu. Takhle. Na mě aspoň uvidíte trošku líp. Já ji potom vrátím na to samé místo. Nebojte, nebojte. Ale zatím to musí být takhle, protože já hraju. Nejhorší, co je na tomhle H1Z1 módu, je, když narazíte na nějaký tým. Protože proti týmům se hrozně blbě bojuje, samozřejmě, jak byste si mohli všimnout. A tady jako nemůžete být oficiálně tým. Prostě lidi se na té mapě najdou a začnou se zabíjet. Teda začnou vás zabíjet. Oni se najdou, jsou na Skypeu a pak začnou zabíjet vás, protože jsou samozřejmě tým. Takže mají na vás převahu taktickou. Ale 30. má být patch nebo update, který vám dovolí hrát tuhle hru jakože v týmu. Takže se budete spawnovat jako tým, maximálně 5 členů, což by byla dobrá věc, kterou bychom mohli udělat nějak dohromady na streamu. Ha? Já myslím, že to by se mohlo líbit. Taky občas tady přeletí letadlo nad váma, který může schodit nějaký bomby. A tamhle baráček. Já doufám, že v tom baráku mi nikdo nebude. Docela dost tady musíte běhat, když hned na začátku neseženete auto. To je poměrně nevýhoda. Ale já si nic dělat. Guláši Ark nemám. Chtěl bych si ho zahrát. Požádal jsem vývojáře, aby mi poslali klíč. Ale asi jsem nepožádal ty správné. A ty správný jsem nenašel totiž e-mail. Našel jsem jenom na takový ty... našel jsem na vývojáře, nenašel jsem na publishery. Takže proto se mi asi ten klíč nedostal, no. Nevím, ale rád bych si to zahrál. Kdybych to měl, tak bych to vážně zkusil. Tuto hru si můžete koupit normálně na Steamu. Je to H1Z1. V současnosti je to asi 15... tohle se mi líbí. Nějakých 15 Eček. Možná 20, já jsem si to koupil ve slevě. Když to bylo za 10. Což je paráda, nebo byla paráda. Tak. A jak říkám, je to v alfě. Je tady spousta chyb, spousta věcí, které se musí ještě vymakat. Takže na to dávejte pozor. Jo. A taky bych rád našel
Helmu. Kterou jsem našel. Aha. Rozdíl mezi tady tou motocyklistickou helmou a tady tou taktickou helmou je, že ta motocyklistická vás obrání jenom před zbraněma, jako je mačeta, luk a šíp a podobné věci. Ale neochrání vás před headshotama z AKčka a pistolí. Ale ta taktická helma, ta vás ochrání. Taky si můžete sehnat ještě různý typy body armoru, jako dřevěný, pak jenom nějaký plated a laminated. Laminated je nejlepší, ten funguje i proti kulkám a snižuje jejich damage o 3%, což je docela fajn, takže doporučuju jet po něm. Jo, Magnum je na nic, hrozně pomalej. Hrozně pomalej a jako zabijete nepřítele na 3 rány, myslím, na 3,5, on potom vykrvácí, ale je hrozně pomalej. Je přesnej, ale je hrozně pomalej. Tamhle většinou někdo bejvá v tom kempu. Já bych se to prošel, ale už se začíná vypouštět plyn. A já jsem v E5 v Cranberry. Víte co? Půjdeme se tam podívat. Ačkoliv je to nebezpečný. Je to hodně nebezpečný. Protože jsi jich spamoval moc a já myslím, že tě nezabanoval. Určitě tě nezabanoval. Možná ti dal malý timeout nebo ti zrušil tu zprávu. Ale rozhodně tě nezabanoval, protože vidím, že můžeš pořád psát do chatu. Takže tě těžko mohl zabanovat, že jo, když pořád píšeš do chatu. To dává smysl přece. Ale dal ti možná timeout, což schvaluju, protože když spamuje se do chatu moc. A tady nikdo nebyl. AR-15. A to nechci, já mám radši ten AKčko. Ale vemu ty náboje. Kdyby tady k tomu nějaký náhodný chodec přišel a chtěl to použít jako zbraň, tak mu to bude k ničemu, protože do toho nebude mít náboje. Tak, zahodíme tady to. Zahodíme, víte co, zkusíme dát dismantle. Jo, tak tady v tomto asi pořád ještě nefunguje, funguje to v normálním a dáme si tady molotov. Tak, to mám daleko radši. A budeme se. Tam někdo vystřelil. Já ho slyšel. Jdeme po nich. Jdeme do Cranberry. Tam je většinou akce. I když já to mám možná moc potichu. Já se většinou podle zvuku můžu orientovat opravdu dobře. Zdravím všechny nové příchozí. Ježiš, vás je tady už zase skoro stovka. Je naprosto úžasný. Pozor, potichu. Tady ta hra bude asi vyžadovat občas, abych nemluvil, protože musím poslouchat nebo se soustředit. Víte co, já se tady lehnu, sice jsem tady relativně hodně na tom, na ráně, ale potřebuji si trošku malinko zvýšit vzduch. Kdybyste měli nějakou otázku, tak se zeptejte Guláše. On vám určitě rád odpoví. Mimochodem, takhle rozhlížet se dokola můžete pomocí altu. Když ho držíte. Tak, opatrně. Doufám, že za tolik frameů nestrácíme ve městě, což je fajn. Tady to potřebuju. A bandánu nepotřebuju, potřebuju. Já jsem chtěl, aby to byl nějaký velký baťoh. Já ještě musím vyhodit tady to AR ammo, který se mi tady plete. AR-15, jako to není úplně nejhorší věc. Bandana. A wooden body armor, ten je na nic, ten je jenom proti nějaký mačetě třeba nebo tak, ale proti kulkám vás samozřejmě dřevo vůbec neochrání. Takže to ani nemá cenu brát, dalo by se říct. Zesil hru, jako zvuk hry. Ještě? Jako já to klidně zesílím, mě to nevadí, jo. A dáme to aspoň takhle. A uvidíme, abyste taky mohli poslouchat. Nevím, Isaac, jestli dneska bude pravděpodobně. Asi ne. Protože chci hrát H1Z1. Chci se v tom zlepšit. A chci aspoň někdy konečně vyhrát. Zatím jsem nejlíp skončil nějaký čtvrtý. Což jako není úplně nejhorší, protože to nehraju zatím tak dlouho. Ale já jsem tam viděl to AKčko. Ale i tak. Taky můžete sebrat
Náboje takhle. A ten waste pack taky chci. Nebo už jsme měli waste pack? Ne. Měli jsme belt pouch jenom. Potichu. A tak. Vem ty náboje do brokovky. Dneska asi jinou hru streamovat nebudu. Nechce se mi to přepínat. Uvidím. Uvidím. A tamhle jde auto. Vidíte ho? Já ho vidím. A už je plyn skoro na nás. Takže opatrně. Nesmíme se dostat do něj. Ten plyn totiž potom dává samozřejmě damage, což je docela logický. Co to je za baťoch? Jo, ten je větší tady, ten baťoch, ten military. Proto ho preferuju. Před normálním dětským baťohem. Ten je daleko horší totiž. Co dívat nebo psát nebo dávat pozor. To asi nebyla otázka mířená na mě. Takže na ní nebudu odpovídat. Je to granát normální? Ne, tear gas. Tak tear gas. Ten opravdu nepotřebujeme. Musíme jít na jih, ale. Protože za chvíli se to zúží zase. A i když vlastně my jsme docela v dobrý pozici. E5 je relativně fajn, ne? 5, E, ve městě, to se bude pohybovat někde tady. Takže já tady pravděpodobně můžu v Cranberry zůstat. Nějakou chvilku. Tak, laminated armor, prosím. To je ten shit, který nechci. Můžete mi dát laminated armor, jako... Ne, že by ty 3% byly nějak extra moc. Co se týče blokování damage, jo? Ale... Stejně, i tak se to hodí. AR... sakra. Kalendář na streamy. Asi bych, jo, o prázdninách budu streamovat s velice silnou regularitou a dle rozvrhu. Abyste věděli, víte co, já vlastně, no to nastavíme po tom hře, já si to můžu dát na low, aby to bylo daleko lepší, když vám je to vlastně stejně jedno, vy to uvidíte pořád ve 30. Takže je to jedno. A tahle hra, jak je tady hodně těch baráčků a podobných věcí, tak to může být docela náročný na počítač, zvlášť když to streamujete. Nightbot? Je tady od toho, aby moderátoři neměli tolik práce a aby čistil chat od linků a od spousta smajlíků, od kapsloků a podobných věcí. Takže Nightbot je vítanej. Já myslím, že jsme pořád v safe zóně. Jo. Jen tak tak, ale jsme tam. Laminated. Ne, já nechci wooden body armor. To není to, co potřebuju. Já potřebuju normální. Tyjo, tady přece musí být... Spousta lidí procházet tudy, ne? Že se snaží dostávat do safe zóny. To není možný, že by tady nikdo nebyl. Jste. Dneska Isaac Godmod. Tam někdo je, já ho vidím. On proběh někam přes ulici. Tam do toho baráku. Jaká mě klidně může sledovat. Sakra, to je kouzlo té třetí osoby u tohohle. Nebo naopak. Ne kouzlo. Předtočenýho Isaaca? Jako jak předtočenýho? Nemám žádnýho předtočenýho teďka.
teďka, jelikož mi akorát končila škola a v pátek jsem měl poslední zkoušku, což bylo včera, tak jsem neměl nic připraveného. Vůbec. Všechno jsem dělal na poslední chvíli. Laminated. Yes! Tak. To je to, co jsem potřeboval. Jsme na úplně super místě, takže můžeme dál lootovat ty baráky. Neptejte se mě, jestli někdo můžete být moderátorem. Ne. Já to říkám vždycky, ale musím udělat to FAQ. Jestli se mě zeptáte, že si můžete být moderátorem, tak to je to automaticky ne. A ještě je to mínus, až se potom budu rozhodovat, komu budu dávat moderátora. Takže doporučuji opravdu se na to každý stream neptat. Jo? Je to velice otravný a velice nerespektovatelný vůči mně, protože snad si vyberu, kdo chce být moderátorem v mém chatu já. A nebudete si to vybírat vy, ne? To dává smysl. Kde jsou všichni, tyjo? Než já vyčistím barák. Tak spíš beru brokovnici. Protože to je samozřejmě, když trefíte někoho do torza, tak je to daleko lepší damage. Není takhle ta kamera dobrá? Aspoň když se dívám na chat, tak se dívám na vás. Což je daleko lepší, mi přijde. A není to ani tak hrozně vidět proti tomu světlu. Já mám opravdu takový pocit, že tady někdo musí začít přebíhat. Eventuálně. To není možný, aby to lidi nevypudilo ven. To mi neříkejte. A nebo už jsou všichni tam, to je taky možný. Tak se tam asi na ně půjdeme podívat, ne? Ty, ještě jsme nestratili žádný framey. To je paráda. Zdravím! Ahoj, Fury. King of Fury. Tak, vidíte, jak se pohybuje ten toxický plyn. Pohybuje se směrem k nám. Ty, a mi se nechce vůbec přeběhnout tady tu silnici. A dobrý. Zvládli jsme to. Vidíte to? Tady nikdo není. Tady možná jako je fakt, že je nás tady už jenom 20, jo? Vždycky, když se dostanu do 20, tak to beru za docela úspěch. A teď se pro nás Cranberry uzavřelo. To se nedá nic dělat. Jdeme do divočiny. A jdeme zkusit někoho najít. Že? Já si myslím, že Guláš je taky super moderátor. A že všechno zvládá úplně parádně. Takže nepotřebujeme žádný moderátory navíc, ne? Dneska asi, já vím, že jste většinou zvyklí na to, že hraju víc her. Ale pravděpodobně budu hrát dneska jenom H1Z1, protože mě to poslední dobou... A, tamhle auto, vidíte ho? Tam někdo bude. Protože mě to poslední dobou hrozně chytlo. Je to vážně naprosto super hra a doporučuju si ji koupit. Hlavně Battle Royale. Dokud je zdarma. Protože až tahle hra vyjde jako full release, tak bude celá zdarma. Jenže za Battle Royale se bude muset nějak platit. Já úplně přesně nevím, jak to bude fungovat, ale nějak tak to je. To znamená, že celá ta hra bude zdarma, normální survival bude zdarma, ale za Battle Royale se bude muset platit. Sakra. Aspoň se mu trefilo to auto, když nic jinýho. Protože to znamená, že jsem ho trošku poškodil. A tamhle je drop.
Víte, občas to letadlo spawne drop, ve kterém je sniper rifle. Já jsem se k němu, tomu dropu ještě nikdy nedostal, protože nikdy nejsem tak blbý, abych po něm šel. Jelikož samozřejmě tam jdou všichni. A ty, kdo tam nejdou, tak logicky budou, že jo, čekat někde na kopečku a snažit se odstřelit ty, který pro něj jdou. Takže já myslím, že jsme v safe zóně, což je fajn. To je, občas je to problém, no, že tuhle hru nezvládá počítač, ale když ji zvládá, tak je to fajn. Když se dáte na malý nastavení, já to mám teďka ještě zbytečně na moc, jako na medium, tuhle hru jako se nehraje moc pro to, aby byla hezká, jo. Ale spíš proto, že si ji užijete a teďka jedu prostě třeba teďka, když se podívám na město, tak je to horší, to mám nějakých 50-60 FPS, jako občas to dropne i na 40, když streamuju teda, jo. Ale, oh fuck, ne, dobrý. Ale jinak, když jsem takhle v divočině, tak mám 100 normálně. Což je bez problému. E6. Já myslím, že jsem v safe zóně. A nevím. Nevím, kam dopadnul ten drop. Ten nejhorší, já to nesnáším běhat po vodě, protože voda vás zpomaluje. A potom běžíte hrozně pomalu. A tady to dropne airstrike možná. Ne, ale občas to na ten drop hodí airstrike, aby to nikdo nemohl pořádně vylutovat. A teď mi něco dalo damage. Všimli jste si? Za 2%. Co říkám na Daisy? Nevím, Daisy jsem nikdy nehrál. Takže nemůžu na to nic říct. Jako viděl jsem to hrát a pro mě Daisy, víte co, musíme jít tam na ten ostrůvek. Pro mě Daisy má hrozně velkou mapu. Je to strašně moc velký běhací simulátor. I když teda jako H1Z1 má taky svoje běhací momenty, to ne, že ne. Ale přijde mi to, že jak je ta mapa menší, taková víc koncentrovanější, tak je tam prostě víc akce. Nevím, proto mám radši H1Z1. A navíc H1Z1 je takový víc arkádovitý, dalo by se říct, jo? Že to není úplně simulátor, ale že je to víc arkáda, což samozřejmě lidi mají radši. A mně se to taky líbí víc. Neříkejte mi, že někde všichni kempěj. Minule, když jsem to hrál, ale naposledy, když jsem to hrál, tak se mi stalo, že jsem po někom začal střílet. Jo, úplně někam jinam. A doslova přímo přede mnou, a tamhle ten drop, jsem si v tu chvíli všimnul, že v křoví leží člověk. Prostě nevím, jak dlouho tam ležel, ale prostě ležel tam. Já jsem si ho všimnul a zastřelil jsem ho. Opravdu někteří ty kempři u tohohle jsou hrozný. A tamhle ten drop je, vidíte ho? Jenže nikdo. A, tamhle jsou. Už tam po něm jdou lidi. A vidíte, to je tým zrovna. Tým dvou, možná tří. Největší zlo. Ha, a doufám, že zabil ten airstrike. A nebo jsem ho zabil já. Tohle se říká kill. Jo, CS jsem hrál, takže dalo by se říct, že ho hraju. Čas od času ho prostě vždycky nainstaluju a zahraju si ho. A opravdu hodně pomáhá míření v CSku, jo, tady s touhle hrou. Je to relativně podobný, takže pokud se chcete naučit mířit a třeba vám to nejde, tak rozhodně na to doporučuju CSko. Taky tady samozřejmě kulky mají bullet drop, jo? Takže na to pozor. Já je budu muset vylutovat. Sakra. I když se mi se sakramensky nechce, protože tady bude kolem toho spousta lidí, tak nemám žádný náboje. A musím ho vylutit. No tak, proč to nejde? First aid kit.
Co to sakra je? AR-15 ne. Tady to chci. Tak. Zkusíme to. A budeme doufat, že to vyjde. A sakra, tyjo, on to už vylutil tady, ten typan. Ten má u sebe tu hunting rifle. Kdo jí má, tyjo? Někdo jí přece mít musí, ne? Divný, nebo jsem ji přehlídnul tady u toho typana? Ne, hunting rifle. Tady nikdo nemá, tak to už někdo vylutoval. Do pytle. Dobrá, omlouvám se, že jsem teďka vůbec nesledoval chat, ale musel jsem se soustředit na to, abych neumřel. Takže nováčku mimochodem v této hře doporučuji používat AR-15. A Tano se tady taky ukázal. Tak jako tiše sledoval zpovzdálí, co se děje. A tohle je problém, takže já použiju nějaký tady ty, aby mě toxický plyn nezabil. Jak jsem úplně zapomněl se hejbat a zkusíme se dostat do safe zóny. Wow, pardon, omlouvám se. Musíme vypnout Skype, nebo hodit ho na nerušit. Tak. A kde je safe zóna? Tyjo, tady přímo těsně, no. Tak snad se tam dostaneme. Dokud ještě neumřeme. Já myslím, že určitě ne. Mimochodem, běžet ze safe zóny se můžete orientovat podle toho... ...odkud vám dává damage. Já jsem udělal chybu. A teď jsem udělal další chybu. Pojď, vystrč rušky. Jsem trefil jenom jednou? To mi neříkejte. Já už mám další molotov, tyjo. Jsem ho měl ochudit, ne, fuck. I tam jsou dva za tím stromem, že jo? To mi neříkejte, že jsem ho netrefil ani jednou. Ale dobrý run. Kdybych si blbě nehodil ten molotov, tak by to bylo daleko lepší. Já jsem spokojený s tím, jak to vyšlo. Mně se to líbilo. Takže já jsem spokojený. Nemusíš guláši pořád spamovat můj channel. Oni se když tak v popisu videa najdou. Jako ze třetí osoby je přesnější střílet, to jako ne, že ne, ale teda z první osoby, ale z třetí osoby máte větší přehled o situaci, což se mi líbí daleko víc. Hraju H1Z1, je to v názvu, není zas tak složitý přečíst si název, takže když nevíte co by, tak si přečtěte název. Je to naprosto super. Taková survival věcička. Opravdu se mi to líbí, tahle hra. Místo je to lepší, to je ještě horší. Tak co teďka?
To by mohlo být dobrý. Začínáme vypadat dobře na té kameře. Už jsem říkal, že předtočenýho Isaaca Godmod nemám. A už jsem vysvětloval i daleko sáhle proč. Tyjo, tady to je blbej spawn. Ježiš, to je blbej spawn. A já jdu tady YOLO. YOLO! Jdu tady na věž. A mám takový pocit, že ten typan se tam dostane dřív než já. Oh, fudge. Oh, fuck. Já myslím, že tady jsme hned mrtví. Oh, fuck. Ano, tak. Unpack. Tak. A už jsem ho dvakrát trefil. Ale s Lukem a Šífem jsem prostě neměl šanci. Ach jo. To se nedá nic dělat. To byl prostě blbej spawn. S tím nic neudělám. A když si sundáte boty, tak jste tiší totiž. Sice běháte o něco pomalejc, ale neběháte o tolik pomalejc, aby se to nevyplatilo mít, když jste tiší. Snad to chápete. Prostě je to výhodnější je mít. Tak, takhle jednoduše to řeknu. Se podívám, kdo všechno streamuje H1Z1. Docela dost z českých, které... Jo, z českých někdo taky. Beowulf, nevím kdo to je, ale streamuje. A taky úplně někdo jiný. No, docela oblíbený to je. To bylo AR-15, to nebylo AKčko guláši, ale i tak. I tak jsem neměl moc šance, i když myslím, že jsem ho dvakrát trefil. Což je zase jako docela dobrý pro mě. Zničíme tohle. Stihneš to ještě? Tak. A jdeme se zkusit zase spawnout. Snad někam líp. Já vím. Teď jsem o těch osobách mluvil, že vím, jak to funguje, ale občas prostě námhle jedeme, tímhle směrem jsem chtěl jít. Z té třetí osoby prostě nevidíte přes ty iron sights z mýho pohledu, nebo vidíte přes ně opravdu špatně, občas. Takže já radši mířím ze třetí osoby a dává mi to takový lepší přehled o celé situaci. A tady je to vždycky hrozný masakr. Když se dostanete ke zbrani dřív, než někdo před váma, tak je to super. Když se dostanete ke zbrani později, než kdokoliv jiný, tak je to potom... Oh, fuck. Já jsem spadnul rovnou do toho a tady u téhle zbraně se ještě nespawnuly náboje. Paráda. Oh, shit. Ah. A tak proč mi nejde proximity pickup? Tak, Magnum naprosto nesnáším, ale nic jiného tady nemáme, takže to budeme muset přežít s ním, nějak, pojď. Já myslím, že jsem ho trefil, možná i ne. Já potřebuji nějakou opakovací zbraň, tyjo, nebo aby se k týhle spawnuly náboje, něco takového, já nechci Magnuma. Já ho nesnáším. Teď jsem možná měl použít první osobu. To by asi bylo lepší v této situaci. To přiznávám. Protože bych na něj možná viděl líp. A fuck, tohle je k ničemu. Já myslím, že jsem v pytli. Já jsem neměl šanci. Ach jo. Blbej začátek, no. Bylo tam moc lidí.
A když už někdo získá opakovací zbraň a vy máte v ruce jenom Magnuma, což je z mého pohledu nejhorší handgun v celé hře, s tím, jak je pomalá, tak prostě se nedá nic dělat. Dojmy a postřehy z YouTuberingu. Je tam hrozně moc lidí tam bylo. To je jedna věc. Začalo tam pršet. To byla další věc. Potkal jsem se s nějakýma lidma z vás, což bylo super zase na druhou stranu. Rozdal jsem nějaký podpisy, vyfotil se s váma, takže to byla paráda. A to je asi všechno. Jako jak říkám, ty lidi, co tam měli ty různý vystupování a tak, většina z vás ví, že já na český YouTube moc nejsem, jo. Takže já ani pořádně nevím, kdo ty lidi byli. Já jsem tam šel v podstatě jenom proto, abych se potkal s váma. To byl můj jediný důvod, dalo by se říct. Takže jako postřehy z pohledu jsou takový divný. Ano, už jsem v Battle Royale jezdil v autě. Samozřejmě, mám v tom nahraných asi, se můžu podívat, kolik hodin jsem v tom nahrál už. Pokud se mi podaří zapnout Steam teda, jedna věc, nebo ne zapnout. Zobrazit overlay. Tak, no tak. Dobrý, tady, tak a v H1Z1 mám asi 17 hodin. Já jsem to koupil asi před 3-4 dnama, takže to není úplně zas tak hrozný. Ne! Co se sakra stalo? Já vím, že vy to asi nevidíte, ale já jsem si omylem zapnul. Já mám takový pocit, že se mi zasek Windows key, protože vždycky, když zmášnu tabulátor. Což je dost blbý. Jo, já jsem omylem na jiném módu klávesnice. O to vysvětluje. Teď už je všechno v pořádku, já mám na tabulátoru inventář totiž. Vždycky, když jsem zmáčknul tabulátor, tak se to celý přeměnilo. Hing Studio, nebo jak se jmenuješ, přestaň se mě ptát, jestli začnu hrát něco jiného. Buď to začnu, nebo nezačnu, jsou jenom dvě možnosti. Takže, tak. A na těch dvou možnostích si trvám. Támhle jdeme do mý oblíbený oblasti. Cranberry. Tam je vždycky nejvíc akce, což je super. Já si myslím, že je to Cranberry. Je to Cranberry? Je to Cranberry. Takže se zkusíme portnout na nějaký dobrý místo. Jo, já jsem to koupil taky za 10 euro, když to bylo ve slevě. Ale teďka už je to dražší, si myslím. Tak, vypadá to, že nikdo není úplně hned blízko u nás. To teda nebyl úplně nejlepší parašuťák. Ale rozhodně lepší spawn než. Jo, tyhle dveře jsou zabarikádované z téhle strany, já na to úplně zapomněl. A tady to je celý zabarikádovaný. Tak to je paráda. Na to, jak jsem měl dobrý spawn, tak jsem to všechno hned zase prošustroval jenom díky tomu, že jsem se nemohl dostat do toho baráku. A samozřejmě, že tady máme luk. Ten tady máte vždycky. Ha, M9. Tak, moje oblíbená zbraň. Jenom 15 nábojů, ale to stačí na zabití jednoho člověka. Ježiš, tady to AKčko, ty jo. Tam k němu ještě nespawnly náboje. Já tady budu muset počkat, než se tam k němu spawnou, protože jinak se mi to nebude líbit tady. Tak tady nic není, zkusíme vyčistit další barák. Tady už vypadá, že někdo byl. To není možný. Tady nikdo nemohl být. Nebo ten barák je prostě čistý. Tak, bereme náboje. Já mám takový pocit, že jsem tady někoho viděl. A úplně jsem. Ať mě nevidí, ať mě nevidí. A co to je? Paráda. Dalších pár nábojů. Druhý patro a pak se nesmíme se zapnout vrátit k tomu AKčku. To je důležitý. Sneakers, s těma jste sice, jak říkám, yes.
jste s nima rychlejší, ale dělají větší hluk. Takže když se mi podaří splašit někde baťoch, tak si je potom do něj uložím. Tak, zatím, jelikož běháme a neplížíme se, tak potřebuju spíš být rychlej. Ha, vidíte to? Já to říkal. Eventuálně se to tady spawne. Paráda. Takže já to šoupnu takhle sem. Hop. Když se podívám, jestli mi někdo z vás něco nepsal. Když tak, když se mě na něco budete psát, tak tam přijdete ten tag. Jak se tomu říká? Dust Elite. Tak. Jediné, co potřebujete udělat, abyste získali moji pozornost. A nikoho neslyším nikde. Víte co? Já nemám ani baťoch ještě, takže ty boty nemůžu nikam hodit. Sakra. Jestli se lidi nebaví dívat na H1Z1, tak ať se na to nedívají. Já to streamuju pro ty, který se na to baví dívat. Takže jestli lidi odešli, protože je to nebaví, tak je to jejich věc samozřejmě. A brokovka. To se mi taky líbí. To mám rád. A tak. Já nemám dostatečně místa na to. Potřebuji nějaký baťoch. Tady není... Za celou dobu jsme nenarazili ani na jeden baťoch. To prostě není fér. Tak já se zbavím pistole a pak se zbavím nábojů. Tak. Hop. A místo toho si vemu tady to. Jop, tak evidentně. Teďka už na to místo máme. Takže bez problémů. Já jsem Ark nikdy nehrál, takže nevím. Jak říkám, už jsem ti na to jednou odpověděl. A pořád se to nezměnilo. Pořád jsem ji od té doby nehrál, jakož to bylo asi před 10 minutama. Takže nemůžu říct, co si o ní myslím samozřejmě. Wastepack, dobrý. To oni snad jako... Tady obvykle bývá baťoch na tomhle... Na té věci na nohy. Ale... Teď tam není vůbec nic. Kam sakra zmizeli? A, tady. Konečně. Tak. Paráda, zrovna když už ho nepotřebuju. Tadle hra stojí, teďka stojí, myslím, že 20 Eček. Ano. Tak. Paráda. Máme vehicle. Tak se můžeme pohybovat, jak se nám zlíbí. Už ti udělám jednu věc. Jo, dobrý. Tak, tohle chci mít po ruce. Kdybych vyskočil z auta za určitý rychlosti, tak samozřejmě chci vyskočit s AKčkem. Máš How to Survive? To je nějaká hra. Nevím. Ale guláši o tom Arku, já jsem říkal, že kdybych to měl, tak bych si to zahrál. Ale jelikož to nemám, tak si to zahrát nemůžu. Že jo? Je jasný přece, ne? Tam někdo střílel. Já to... Moc dobře slyšel. Jdeme se podívat, co se tam děje. Tam to bude zajímavý. Ne, to by to byly moje kroky. Takže toho se bát nemusíš. Fuck. Já jsem myslel, že je mrtvej. Jsem si upřímně myslel, že jsem ho zabil. Nedá se nic dělat. To byla moje chyba tady to. To jsem ho zabít měl. Ale pak když mě flashbangnul, tak... Já jsem doufal, že to bude normální granát. Ale to normální granát nebyl. Normální granát bych pravděpodobně asi přežil. Dneska jsem k večeři neměl ještě vůbec nic.
Nejlíp jsem skončil čtvrtý zatím. A ano, je to online, je to multiplayerová hra a hraješ proti ostatním lidem. Jak to tak i u multiplayerových her bývá. Lukasin Fan, zdravím tě. Nevím, jestli jsi jako Lukáš a zároveň jsi fanoušek, nebo jestli jsi fanoušek Lukasina, a nebo jestli jsi Lukáš, který je ve fanouškovi. Po případě ve větráku. Jakákoliv z těch možností se asi může aplikovat na tvoje jméno. Tak, tady to šredneme. Taky. Dáme si z toho bandáž. Tak. Jo, a já vlastně si můžu otevřít ještě mystery bag. A co jsme z něj dostali? Flanelový triko. Jak vypadá? Vypadá docela dobře. Máme si ještě tady ty kalhoty. Tak řekl jsem, že si vezmeme ještě tady ty kalhoty. Vypadáme. Tadle hra... dvou tří jádro. Jádra se dělají většinou jenom v sudým počtu. Podívejte, ježiš, my vypadáme naprosto úžasně. To se mi líbí. Jo, jde na slabší počítač, je to jako není náročná hra. Takže já si myslím, že bez problému. A rozhodně na low nastavení to bude úplně, úplně všem. Já se mám výborně, jak se máš ty, Lukasine, nebo Lukáši. Nevím, jak jim mám říkat. Survival ze zombíky to je. Podle toho, jaký hraješ mod. Když hraješ ten mod, který hraju já, tak to není survival ze zombíky. Je to survival bez zombíků oproti ostatním hráčům. Což je z mýho pohledu větší zábava. Proto to taky hraju. Tak jo, jdeme zkusit ještě znova tamhle ty chatky. Zkusíme, jestli budeme mít větší štěstí. Já se obávám, že to dopadne stejně blbě jako předtím. Ale tentokrát jsme měli docela rychlej spawn, takže by to nemuselo být úplně tak špatný. Zdravím Flaufy. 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 Tak. Paráda. Tohle je přesně to, s čím jsme chtěli začínat. Tak, můžu ho trefit konečně už? To mi zabralo daleko víc nábojů, než mi to zabrat mělo teda. Ale nechci. Já, to bylo z mé strany velice velký plejtvání. Někdo po mně hodil granát, viděli jste to? Já ho tam vidím. Já ho tam vidím. Je tady něco důležitýho? Ne. Co tady? Tady něco je. Oh, Molly. Ten si určitě vemu. A tady je pro mě nějaký flash. Tohle potřebujeme. Dark Orbit. Něco jsem o tom slyšel, to je nějaká webová hra, ne? Občas na to vidím takový ty otravné reklamy v prohlížeči. Takže takové věci automaticky ignoruju. A tohle jsme potřebovali. To je 45. Taky chceme. Tak opatrně. Fuck. Mrtvej.
jenom překvapil, jak tam vykouknul zpoza toho auta. To je AKčko. Na to pozor. Tady přijel někdo s autem. Myslím, že jsem ho trefil. Aspoň párkrát. Možná jenom jednou. Já jsem bohužel... netrefil do hlavy. Což by proti té motorkářské věci úplně stačilo. Já potřebuji tady to místo, tohle to nechci, tohle taky nechci. Já mám radši M1911. 45-ky? Ne, 9-ky. Sakra. Co dělá Adblock? Adblock mě připravuje o to, abych se mohl YouTube věnovat naplno a dělat ho jako svoji práci, což by bylo naprosto úžasný, kdyby se mi to jednou povedlo. Ale přesně tenhle program tomu zabraňuje. TF-ko dávat nebudu. Stejně jako dneska nebudu dávat nic jiného. Dneska hrajeme H1Z1, prostě se s tím smiřte. Čím dřív se s tím smíříte, tím líp. Já se ho snažil vylutovat, chlapec. A bohužel se mu to nepodařilo. Tak, ten nemá vůbec nic, co bych chtěl. A co tady ten? Ten má tohle. AR. Paráda. Auto, já ho slyším. Stihnul mě ještě jednou trefit, mrcha. Oh fuck. Ten typ odjel pryč, že já jsem ho zabil. Já to AR-15 opravdu nemám rád. Já mám daleko radši AKčko. Co je dobře? To je dobře, že kvůli adblocku nemůžu dělat YouTube naplno. Tak jak bych chtěl, to si myslím, že zrovna není dobře teda. Nebejt adbloku, tak můžu streamovat minimálně 4 hodiny skoro denně. Což by bylo úplně úžasný samozřejmě, nejen pro vás, ale i pro mě, protože mě by to bavilo. Kde jsem ho zabil, sakra? A takhle to bohužel nejde. A nebudeme se o tom bavit. To je hloupý. Víte, co jsem úplně zapomněl? Já jsem úplně zapomněl na to, že my jsme, jo, my jsme tady a musíme být tady. Tak, to není zase tak hrozný. Takže si jdeme zaběhat. Tak, máme dost nábojů do AR, což je fajn. Máme pár nábojů do tohohle, máme Molotov. Máme nějaký first aid kit. Takže můžeme. Prosím tě, guláši, jestli ještě někdo řekne slovo adblock v chatu, tak to všechno timeoutní, prosím tě. Děkuju, nebo ne timeoutní, ten koment, ten... vymaž ten, jak se tomu říká, ten, no prostě to, co kdo napsal tu zprávu, tak, děkuju. Musíme běžet směrem ke Cranberry, slyšel jsem někoho střílet.
A tohle pravidlo platí i retrospektivně. Někdo vystřelil. Tahle hra stojí teďka asi 20 Eček, pokud se nemýlim. Ale až vyjde, tak bude zdarma. Jenže problém je v tom, že než vyjde, tak to klidně může trvat třeba 2 roky. Jo. Takže to není jako, že by se na to mělo počkat. Dej timeout prosím tě Verovi, jo, na 10 minut. Děkuji, Guláši. Ver.cz, abych byl úplně přesnej. Kde ta mrcha střílela? Kde ta mrcha střílela? Asi nikde. Tak jdeme běžet. Já si nic dělat. Musíme prostě běžet. Za 60 sekund to vypustí a pokud bychom byli v tom, tak bychom byli v pytli. Já nevím, podívejte se na Steam. Možná to je teďka míň, třeba je to 15 Eček. Co já vím. Ale vím, že já jsem to ve slevě kupoval asi za 10. Já jsem ho slyšel, jak se na mě řítil. Já jsem ho moc dobře slyšel, ale viděl jsem ho, takže, no, jako problém je v tom, že zadarmo to bude za buchví kdy, to může být klidně za 2 roky zadarmo, nikdo neví, kdy to bude zadarmo, rozhodně se to vyplatí koupit i teďka, protože z mýho pohledu je to super. Sneakers? Work boots, ty vás taky zrychlují, ale ne o tolik. Já radši budu běhat bosej. Tak, něco tady. Ne. Důležitý je, že máme to laminated oblečení na sobě. A potom... A vidíte ho? Mrcha. A že máme helmu. To je taky důležitý. Já ho moc dobře vidím, vidíte, jak mě radši objížděl. Já se mu nedivím. Já bych se sám sobě radši taky vyhnul. Nebo teďka po nás vystřelil? A teďka po něm jde další jeep. A honí se za sebou. A já se opravdu nelíbí mít AR-15. Zdravím, Twizzer, měj se. Uvidíme se příště. Requilový LP. Vítám tě na Steamu. Ne na Steamu, na streamu. Tak. Pozor. Tady to začne být nebezpečný pravděpodobně. Protože jsme ve městě, jsme v Cranberry. A v Cranberry tam je to vždycky peklo. Ale tam nic nebude určitě, ne? Ne, takový malý tip, když jste u toho lootbagu, tak můžete zmáčknout tabulátor. A ono vám tady pořád ukáže ten proximity container. A vy si řeknete, no tak když tam není, co se vám líbí, tak to vůbec nemusíte ani trávit tu sekundu nebo dvě tím lootováním. Což může být docela výhodný. Ve vypjatých situacích. No. Támhle. AKčko. Já to AKčko sakra chci, dejte mi ho. Jestli je rektím? Jako nějak rektálně? Nebo... Ne, tak záleží na spawn... Dvojitý dveře. Když máme dobrý spawn, jako jsme měli teďka, tak... jsem si jich tam pár na začátku docela podal. A když máme blbej spawn a spawneme se někomu ve hlavní pušky, tak... to je potom daleko složitější. To už to tak jednoduchý není. Ale ještě... ještě nikdy jsem žádný BR nevyhrál.
Takže na to vás upozorňuji. Pokud hledáte nějaký MLG Pro Stream z H1Z1, tak toho se tady nedohledáte asi, bohužel. Protože v té hře mám zatím jenom tak 20 hodin a než si zvyknete na to, jak ty jednotlivé věci fungují a podobný, tak to může chviličku zabrat. Ale většinou, když přežiju tak do 20 lidí, tak to považuji za relativní úspěch. Tak a samozřejmě, já nejsem takový ten člověk, který by kempil ve křoví a už máme jeden, paráda. Který by kempil ve křoví a snažil se ten Battle Royale vyhrát tak, protože to mě prostě nebaví. Já se snažím jít za akcí. Co, nikdo tady není? Kde je další? Jo. Já myslím, že to bude v pohodě. Musíme se podívat na druhou stranu silnice, proč ne? Rozhodně z toho na YouTube série asi nebude. Protože... Nevím, už mám spousta sérií. Možná na to udělám nějaký video náhodně, ale rozhodně nějaká dlouhodobá série z toho nebude. S tím nepočítejte. Tak a tady to je ta oblast, kde mám nějakých 40 FPS, protože je tady spousta města a jako trotlík jsem si tam nenastavil nastavení na streamování. Ale mám tam nastavení toho, jak to hraju normálně, což je takový normální nastavení. Já jsem poslouchal, jestli tady někdo není. Protože jsem slyšel nějaký divný výbuchy a oni to je ohňostroj venku, nebo nevím, jestli to je ohňostroj nějaký petardy. Tak, konečně jsme získali Wastepack. Wastepack má víc... Víc místa. Teďka budu streamovat v podstatě skoro každý den. Zdravím Zaidboss. Měj se Epic Master, uvidíme se příště. Budu tak nějak točit streamy, jakože točit ve smyslu protáčet. Jo, ne natáčet. Streamy z H1Z1 a Isaaca a pravděpodobně nějaký Nuclear Throne do toho, nebo třeba tak, co mě napadne, ale rád bych, aby H1Z1 byla relativní stálice na mém streamovacím repertoáru, protože mě ta hra opravdu hrozně baví. Takže bych ji opravdu rád streamoval častěji. Tady už je to opravdu úplně celý vybílený. Já budu se přeběhnout silnici, to nesnáším. AKčko tam leží, ale žádný náboje. Jaký pravděpodobně asi nikdy nic není. Já se jenom dívám, jestli tady není třeba nějaký náhodný člověk. Já radši vždycky všechno rád vyčistím, než abych se potom ohlídnul za sebe a zjistil, že to do mě se zadu někdo kropí. To je divný. Sparkplugs tomu chybějí. Jestli to je tamhle v tom lootbagu, ty sparkplugs, tak to lootuju. Nejsou. Fuck. Bez svíčky bohužel auto nenastartujete. Nicméně, kdyby se k tomu někdo chtěl vrátit, tak bude mít smůlu. Protože já tomu vemu baterku. A oni pak nemají co dělat. Kdybych chtěl, tak tady můžu počkat na kopečku. Což bych možná pořád byl i v safe zóně, kdybych to udělal. A čekat, až k tomu někdo přijde.
A on samozřejmě nemůže se rozjet, takže bude mít smůlu. Akorát to zabírá 300 jednotek, což je hrozně moc, takže to se tady vyhodím zpátky. Hrozně divná ozvěna, že to chvilku znělo jako zprava, ale jde to všechno zleva. Nad náma někdo jede po cestě. Musíme být opatrný. Rust nemám, ale taky bych si to chtěl zahrát. Nebo že by to možná bylo zprava, oh shit. A naštěstí je to úplně hned tady. Takže je to v pohodě. Se musíme trošku zabandážovat. Ale jinak všechno v cajku. Tak jedna gáza a jsme v pořádku. Jako kdybych všechny ty hry jako Rust a Ark měl, tak si je klidně zahraju. A i si je klidně zastreamu. Viděli jste toho typana? Protože já ho viděl. A pak on najednou zmizel. Myslím, že se dostal pryč z mojí renderovací oblasti. Tam taky někdo je. Shit, tady všude někdo je. To viděl jste, jak byl v textuře? Teď se nemůže dostat ven tam tím směrem. Oh shit! Evidentně se mohl dostat tam tím směrem. A to byl možná někdo jiný. A docela úspěch, skončili jsme v první dvacítce, takže to nebylo zase tak hrozný. A navíc jsem stejně neměl AKčko. A s ARkem se toho nedá nic moc udělat. Ale to není pravda. Ale já ho nemám rád. Zombie jsou jenom, když se hraje v hardcore. Hardcore Battle Royale, tak tam je noc a jsou tam zombíci a můžete hrát jenom v první osobě. Pokud hrajete tenhle regular Battle Royale, tak nic takového tady není. Ani zombíci, ani noc. Ale mě ty zombíci vadí v tom hardcore módu, protože prostě jediný, k čemu jsou dobrý, je, že prozradí vaší pozici nepříteli. Wow! To bylo těsně. A já nerad prozrazuju svoji pozici nepříteli. To se mi nelíbí. Hardcore hrát nebudu, mě hardcore nebaví. Navíc je tam noc a není tam nic vidět. Já myslím, že Nightbot to zvládne guláši, když tak. Něco přinastavím. Spam blacklist. Jak se to dělá? Nevím, to udělám potom. Nebudu teďka Nightbota štelovat. Ještě bych tam udělal něco hroznýho a celý by to spadlo. Hardcore hrát nebudu, ani kdybyste na to udělali 6000 tropolů. Au. Tak. Já jsem se začal točit blbým směrem.
A tohle bude hrozný. Tohle bude hrozný. My hrozně umřeme. To bude zas něco. Tak hele, tady ten trailer evidentně není můj. Oh shit. Oh yes. Kde jste? Náboje do toho, do AKčka? Ne. A měl tohle. Já tohle si vlastně vlát nemusím. Policie. Vzdejte se. Já nemám moc nábojů na to. Abych se mohl s někým pouštět do nějaký extrémní bitvy. A tohle tu zbraň naprosto nesnáším. Ale asi nám nic jiného nezbýde. Ne. Až tady bude guláš, tak jí řeknu, tak mu řeknu, ať ti dá timeout na 20 minut, protože jsem tě varoval. Oh fuck. A takhle jsme přišli o všechny náboje. Takže Hinge Studio, doufám, že si to pamatujete a že mi to připomenete, že má dostat takovejhle timeout, protože jsem říkal, že to prostě nebude, takže to nebude. Jo? Tak, aby si to pamatoval. A máš první strike, pamatuju si tvoje jméno a zapisuju si ho do deníčku. Tak. Hop. Dobrý. Zatím jsme to tady rozsekli docela slušně. Z jednoho AKčka jsme dokázali zabít tři lidi. Takže to bylo docela dobrý. Tobě je Hinge Studio. Cokoliv, co je tvoje jméno. Varoval jsem tě, žádný stropoli se dělat nesmí. Bez mýho svolení. Nebo pokud tě neudělají moderátoři. Takže budeš za to po zásluze odměněn 20-minutovým timeoutem. Pardon, občas se takhle přihodí, že někoho musíte zabít, i když nemá vůbec nic. Molotov. Tohle nemůžu. Já tu zbraň potřebuju. Protože nemáme náboje do AKčka. Jo, pitlíková. MS Monster, vítám tě. Ani když budeš hodný a nespamuj ten chat, vyraď, jestli tam ještě něco napíšeš. MS Monster, vítám tě. Vítám tě na chatu. Ne, já jsem tam chtěl. Tady to jsem tam chtěl. Tak. To je to, co potřebujeme. A tady jdi pryč. Ty jako ty jdi pryč. Tak jo. Jako víc toho tady asi nezískáme. Takže mám hold smůlu. Jako zabili jsme tady úplně všechny, což jako je paráda, jo. Já myslím, že na tom se všichni shodneme, že to byl docela dobrý výkon. Ale... Haha. Já jsem věděl, že jsem ho trefil třikrát. Já jsem to věděl. Lovka. Děkuji ti. Jsem rád, že mi někdo fandí na každém streamu, i když vy mi všichni fandíte, ne? Ještě abyste mi nefandili. Když...
jste tady u mě na streamu. Tak jo. Tady to je dost... dost na nic. Protože tady nikde nic není. A já jsem tady zabil už úplně všechny. Kuboš, nebo Kubo, Kubo 5. I když jsi tady poprvé, samozřejmě důležitý je vůbec zúčastnit se. Ne, ne, není, nezáleží na tom, po kolikátý tady seš. Fuck. Stun grenade si vemu, kam musíme jít. A zase tady, takže aspoň nemusíme jít zase tak daleko. Ale teda nemít auto je oprus. Nedá se nic dělat. Awesome games done quick? Neznám. Nic mi to neříká. No, luk, ten si neberu. Lukem je nuda. Lukem je nuda. S lukem je nuda. Se s ním pořádně nedá ani střílet nic. Tady někdo zahodil dalekohled. Přitom na dalekohled tady máte speciální tady ty dva nový sloty. Oh fuck. Ah fuck. Co jsem měl udělat asi proti AKčku? S tou pistolkou, kterou jsem měl. 5 lidí jsme zabili. A pak tam někdo přijde s AKčkem. A rozseká ještě. Zdravím ty pane, zdravím. Olovo. Tak. Omer Guláši, mám pro tebe důležitý úkol. HingeStudio.cz má timeout na 20 minut. Takže ho tam koukej poslat. Můj rozsudek je absolutně nevratný a nedá se vůči němu odvolat. On možná už není v chatu. To je jaký možný. Ale já si to jeho jméno pamatuju. Takže běda mu. Šel proti mý vůli a začal tady stropolovat a Bůh ví co ještě, tady se snažil přesvědčovat masy o revoluci a na to já vůbec nejsem. Tahle hra zadarmo není. Loučím se Patriku, měj se, uvidíme se příště. Momentálně stojí asi 15 Eček nebo co, to já vím, že tady jsou různý emotikony a tak, ale mě to nebaví mačka. No, populární hra, to je. Hlavně tenhle mod je populární, jako přímo sama o sobě ta hra. Tipan, aha, dobrá, tak Tipan. Přímo jako sama o sobě ta hra, jako taky je populární. Ale ne. Ne tak jako tenhle mod. Je sám o sobě velice populární. No, Vida, to jsem rád. Jsem rád, že si ji koupíš. Vždycky ocením, když někoho přesvědčím, aby si koupil hru, o které já si myslím, že je dobrá. Ti pane, pozor na to. Já teda nevím, kde se fláká Nightbot, ale měl by ti to všechno vymazat. Já mám takový pocit, že tady jsou někde baráky, ne? A pokud nejsou, tak jsem úplně totálně v pytli. Tamhle je barák. Takže letíme k němu. A uvidíme, tamhle taky něco je? A to se mi jenom zdá. Letíme tamhle k tomu baráku. Leď! Pokébale! Doufám, že tam někdo nenarazí před náma, protože to by byl opravdu taky úžasný začátek. To je jediný problém na téhle hře, samozřejmě patří to k tomu. To je jasný. Ale... no věda, King Hing, určitě doporučuju. Mně se ta hra hrozně líbí. Takže pokud jsi se rozhodoval mezi tím, jestli si ji koupit, nebo jestli si ji nekoupit, a líbilo se ti, co tady já předvádím, aspoň trochu, tak rozhodně doporučuju ji aspoň zkusit. Jo, neříkejte mi, že už tam někdo byl, tam jsou otevřené dveře do toho přívěsu. Dneska nebude nic jiného než H1Z1 na streamu, takže oh, fuck. Jo. Ukončí mě.
chytrý, co jsem tady měl dělat asi. No, to byla taková rituální sebevražda. Ale když máte na útok jenom molotov a granát, tak co asi jinýho dělat? Možná se mi snažil něco říct. Je možný, jenže já mám vypnutý ten voice chat, protože je extrémně otravný. Simucraft. Minecraftový livestreamy pravděpodobně nebudou. Předem předesílám, takže... s tím nepočítejte. Tak, zahoď, zahoď. Minule jsem si ani nestihl hodit nějaký pešný obleček. Tak si ho hodíme teďka. Hop. A tak. Dobrý. Harakiri, rituální sebevražda. Většinou všechny sebevraždy jsou rituální, pokud nejsou omylný. Určitě taky seppuku. Je taky sebevražda, pokud se nemýlím. A, máme dva. Yes. Tady ty dva item sloty jsou, jeden je na dalekohled a druhý je na... na to. Wow. Jdející auto. Druhý je na baterku, což je spíš do survivalu, než sem. Ale já to používám i tak. Kamže tady přesvědčí všechny, aby si ji koupili. To jsem rád. Protože pak si budu moc zahrát s váma. No tak, já chci sem. Tak. Nebo budeme si moc zahrát spolu, respektive. Třeba mě tady najdete i v normálním, v netýmovým. A zabijete mě. Odsnajpříte mě. To by bylo klidně taky možný. Tak. A já chci tady do toho baráku. Jo. A dostal jsem se v podstatě přesně k němu. Když mám takový pocit, že už jim někdo je. Crossbow, ne. Ne, jestli v tomhle baráku jako jediným nebude žádná zbraň. No, aspoň tady to, když nic jinýho. Každopádně není to úplně to, po čem ženy touží, že jo, samozřejmě. Aspoň tady máme i tady to, což je všechno fajn, samozřejmě. Máme tady nějaký granát normálního typu, což je taky fajn. Magnum, to není zase tolik fajn. A tady je, někdo si zapomněl luk tam. Tak paráda, tam jde auto. A já moc nechci, aby mě viděl. A tady... KR-ku. Ne. Možná jsem na sebe upoutal zbytečně moc pozornosti. Teďka mě napadlo. Shit. Já potřebuji, aby se k tomuhle spawnuly náboje. Fuck. Myslím, že jsme rozlobili bohy. Ha. Dobrý. To je to, co jsem potřeboval. Já tohle zbraň absolutně nesnáším. Já to AR-ko tak nemám rád. To je hrozný. Ach jo. Kdyby se mi náhodou podařilo vyhrát a neskazil to hned takhle na začátku, potom jsem tam tak pečlivě čekal na to, tak můžu dostat nějaký věci s různýma skinama na vaše oblečení a na vaše baťohy, na vaši helmu. Po případě taky možná můžete dostat i nějaký větší věci. Můžete dostávat takzvaný event tikety, díky kterým potom budete moct hrát to Battle Royale, až ta hra vyjde. Což jsou tady ty event tickets.
Tak. Taky možná můžete dostat nějaký tyhle, ne. Většinou dostáváte nějaký skiny, nebo dostanete takový ten balíček, který jsem na začátku otevíral, který můžete otevřít a ten potom aplikovat tady na to vaše oblečení. No, já chci tady to, to se mi líbí víc. Tak. No tak. Už to nemůžu změnit, jo. Dobrá. No, to nemůžu změnit víckrát. To je divný. Já se mám dobře. Děkuju, Gidars. Jak se máš ty? Máme dalekohled. Dalekohled patří sem. Nechtěl bych točit Hearthstone. S tím to už je prostě... Tyhle série už jsou ukončený. To jako k těm se nevracejte. Takhle to prostě chodí. Nemůže všechno trvat nekonečně dlouho. To by prostě nešlo. Takhle to nefunguje. Takhle nefunguje v životě absolutně ani jedna věc. Netrvá nekonečně dlouho. Některé věci trvají opravdu hodně dlouho. Jako jsou třeba diamanty. Nebo něco, což je v našem případě Isaac, ale některé věci zase tak dlouho netrvají, jako třeba jabka, nebo dřevo. A to jsou třeba spelunky nebo Hearthstone. Teď jsem nezačal na stačíku, už jedeme asi hodinu a tři čtvrtě. Takže si přišel o docela dost. Tady ten spawn absolutně nesnáším. Jako, kam mám jít odsaď? Já chci něco normálního. Teď jsem měl třeba dobrý ten v tom městě, ale... A já modpacky stavět neumím, takže... By to bylo takový zbytečný udělat modpack? Předpokládám. Protože by to určitě nefungovalo. Žádný stropoly, žádný hlasování, nic takovýho. Víte jak dopad Hinge Studio. Nedopadl dobře, pokud to nevíte. Tak teď jsme úplně uprostřed ničeho. A máme tady Magnuma. Tak to je úžasný. A co je tady to? To jsou 45-ky. Jasně. A máme tady stun grenade, nebo smoke grenade ještě k tomu. Wow, paráda. A waste pack a helmu, která je nám k ničemu. Pokud po nás nepůjde někdo samozřejmě lukem nebo mačetou. Což předpokládám, že je dost nepravděpodobný. Viděl jsem lidi zabíjet se mačetama nebo lukem, ale moc často se to nestává. Tak jo, jdeme na výlet. Hurá, hurá pryč. Spelunky je taková hra. Použij Google, Luku. Použij Google. Tam jdou 44. Kde jsme? E8. Takže někde tady. Oh, shit. Oh, jo. Z největší pravděpodobností totiž bude safe zóna někde tady. A já když teďka vydám sem, abych tady něco splašil, tak budu potom mít set sakramensky daleko k safe zóně. Takže radši půjdu tímhle směrem a uvidíme, kam nás safe zóna zanese. Nepopřeju ti, pane, protože si použil strašně moc smajlíků. Zdravím tě, vlku. Když se mě zeptáš normálně, tak ti popřeju. Ale s tolika smajlíkama si to rozhodně nezasloužíš, protože to akorát spamuje celý chat. A nikomu se to nelíbí a nikoho to nezajímá. Já jsem to čet, že si je pouštíš před spaním, Gidarsi. Evidentně mám asi uklidňující hlas. Což nevím, jestli je pravda nebo ne. Jdeme šplhat. Snad nespadnu dolů. Nemám ani boty. Pořádný šplhací. Takže nám to asi bude chvilku trvat, než se nahoru vyšplháme. Tak, pojď. Jinak zítra bude pravděpodobně stream Isaaca, takže na to se
Rozhodně těšit můžete. Začnu taky dřív. Dneska jsem nemohl začít dřív, protože jsem byl na YouTuberingu. Takže tam jsem strávil chvilku času. Ale jinak teďka streamy budou snad s velikou, jak to říct, s velikou pravidelností. Aby jsme se dokonce prázdnin stali tím Twitch partnerem, protože to by bylo úplně úžasné, kdyby se to povedlo. No tak. Všichni umírají, ale já nemůžu najít absolutně nic. Absolutně nic. Sakra. A víte, co asi dneska udělám? Udělám, že jakoby oficiálně ukončím stream. Jo, někdy, za nějakou dobu. Ale potom, až ho ukončím, tak ho jakoby neukončím. Pořád budu hrát, ale nebudu moc komentovat, budu třeba jen občas něco mluvit, nevím, jestli budu mít kameru, prostě budu hrát jen tak, jakože budu hrát. Protože... Protože... Oh, fuck. Protože bych to stejně hrál, jelikož mě to baví hrát. A akorát u toho asi nebudu moc mluvit, protože už bude moc pozdě. Řekněte mi, jestli se vám tenhle nápad líbí nebo ne. A prostě, když tady budete chtít zůstat, tak tady budete moc zůstat, budete se moc dívat. Pravděpodobně to přepnu do nějakého jakože anglického jazyka, kdyby se někdo jiný chtěl dívat, tak bude moc. Jako ne, že budu mluvit anglicky pravděpodobně, ale... Co tady obvykle hráváme? Ježiš, jestli mi vykáš, tak když tak tykej, prosím tě. A jestli říkáš jako my, co tady hráváme, tak je to velice různý. Největší stálicí je pravděpodobně Isaac. To je taková moje nejoblíbenější série na YouTube. Vidíte, já to říkal. Kdybychom šli na druhým směrem, tak jsme byli v pytli. Takže Isaaca, no vidíš, guláš ti to řekl všechno. No, já tady ani nemusím bejt. Tak a pravděpodobně teďka, jak už začnu mít čas, tak pro všechny nováčky, kdo jsou tady a přemýšlejí, jestli u tohohle streamu zůstat, jestli dát follow, nebo nedávat follow, nebo se dívat, nebo se nedívat, tak začnu mít nějaký relativně pravidelný rozvrh s pravidelnou délkou streamů a s pravidelným streamováním her, abyste k tomu prostě mohli přijít jako k nějaký televizi, že jste prostě zvyklí a dneska to začíná, takže dneska už tady budete nedočkavě čekat v mém Twitch kanále a budete doufat, že to přijde. To je, aspoň na to aspiruju. To je to, kam bych se chtěl dostat se streamováním, protože mě to opravdu baví. A je to moje oblíbená věc. Nuclear Throne je to takový roguelike, kde se ovládá zaměřování myším. Nejjednodušší bude asi najít si to někde a podívat se na video. Baterie před... Jo, aha, že vlk je turbo. Že si to zaplatil a že pravděpodobně nedostává reklamy a podobné věci. Aspoň to myslím, že je turbo. Máme, ale nemáme zas tak dlouhou cestu. Dostaneme se k Misty Peaku, takže zkusíme prohledat tady ty trailery. Jsem rád, že se mi podařilo někoho zabít s Magnumem, protože jsem říkal, jak to po mně spamoval tou R380, tak jsem si říkal, no a je po mně, a je po mně. Ale naštěstí on to zaspamoval natolik, že mě všim netrefil. Já jsem ho potom stihnul zabít tím Magnumem. Vidíte, na 4 rány, já to myslím, že jsem ho jednou netrefil ještě, takže možná umřel na 3. Mám říct vtip? V Americe si lidé myslí, že obezita je nemoc. Ale jediné, co mají obézní lidi společného s nemocí, je,
že se všichni dají lehce chytit. To je jediný vtip, který znám. Nedávno jsem ho slyšel v nějakém stand-upu, takže... Neříkám, že to je vtip, u který byste se měli popadat za břicho, ale je docela chytrej. Aspoň tak mi to přijde. Takže se můžete smát. Tak a od teďka už vtipy neříkám. A nebo pořád to samý. Ark nemám. Rád bych ho měl, ale nemám ho. Já myslím, že je zatím jenom v nějaký alfě, že si ho nemůžete koupit ani. Nebo si ho můžete koupit. Já vážně nevím, ale viděl jsem to spousta lidí hrát a vypadalo to zajímavě. Byli tam zombíci, teda zombíci, dinosauři, pokud se nemýlim. Takže to je vždycky fajn, když jsou někdy dinosauři a můžete na nich jezdit samozřejmě. Doufám, že jestli pouští airstrike a pustí ho na mě, tak je to jako vysvobození, ale jinak nic jinýho. Když jsme to celou tu rohuru přeběhli, tak se chci aspoň dostat dál. A možná jsem se měl logoutnout hned, jak jsem se spawnul, ale nechtěl jsem. Tak nezapomeň, že už je 10:30. Nejvíc lidí se dívá vždycky mezi 8 a 9. A navíc na H1Z1 ode mě lidi nejsou zvyklí, takže... Kdybych streamoval Isaaca, tak to bude určitě něco jiného. Kdybych streamoval celý večer Isaaca, tak se na mě dívá pravděpodobně kolem 80-100 lidí, něco takového. Ale jak jsem říkal Adame, oficiálně ukončíme stream pravděpodobně po téhle hře. A potom pořád budu hrát a pořád budu streamovat, ale asi nebudu tak aktivní, co se týče komentování, budu třeba u toho odbíhat, nebudu hrát úplně pořád a nevím, jestli budu mít kameru. Takže to bude jenom takový, jako že se budete moc dívat, jak hraju, pokud chcete. Pokud by se vám něco takového líbilo. Takže jak jsem říkal, dejte mi vědět, jestli chcete, abych to udělal. Nevím, jestli to jako není absolutně zbytečný, že třeba stejně všichni odejdou, že jo? Co já vím. Ale bude to tam jako takovej, jak to říct, reality show, ne. No, v podstatě to bude pořád livestream, ale můj komentář nebude pravděpodobně tak aktivní. Jako pořád sem tam něco řeknu, ale asi ne tolik. Co je to za hru? Je to, v názvu je to napsaný. Jako, jak těžký může být přečíst si název? Moc těžký to není. Spoiler alert. Vážně to moc těžký není. Ach jo, ten typan má tak namakaný nohy. F6. Ha. Aspoň jsme v safe zóně, když nic jinýho. Jaká je oblíbená kapela? Ne, já přímo oblíbenou kapelu nemám. Mám rád Eminema, mám rád Papa Roche. Já mám oblíbený písničky, ale... Oblíbený kapely přímo nemám. Vpravo dole máš napsáno position. F6. A F6 si najdeš na mapě a podle toho poznáš, kde seš. To je takový, že jo, survivalovský prvek samozřejmě. YouTubering, už jsem o tom mluvil, ale bylo to takový, jakože mě to moc neříká, protože jak většina z vás ví, českou YouTube scénu nesleduju. Takže ty lidi, kteří tam prezentovali a měli ty různé panely a celý pódium pro sebe, tak mě to prostě jako nic neříká, protože nejsem jejich fanoušek. Ale byl jsem tam, abych se potkal s váma. Pár lidma jsem se vyfotil, rozdal jsem pár autogramů, takže byla to zábava, s někým jsem pokecal. Takže se mi to líbilo. Tak jo, tady to je... Jakože... Jsem si relativně jistý, že to tady bude všechno vybrakovaný. Kromě nějaký týhle R380ky. Možná se tady někde bude válet náboj do něčeho. Ha, AKčko, paráda. Už jenom někdy stačí získat náboje, to je ta nejjednodušší část. Vaťoch, super.
Search loot, OK, prohledáme to. Nechápeš, proč nemám víc odběru? Já to taky nechápu, jde to naprosto mimo mě. Ne, takhle to prostě chodí. Nemůžete mít hned spousta odběrů. A navíc ten styl mýho channelu není takovej, jakože bych jednou za dobu určitou tam poslal nějaký vlog, který by získal spousta tisíc shlédnutí a tak. Já jsem spíš jako, dalo by se říct, taková televize, jo. Možná to zní moc honosně, možná ne, co já vím. Že prostě vám denně pošlu spousta videí, abyste se prostě měli na co dívat. A takovýhle channely většinou, ať už se to týká jakože shlédnutí na jednoho videa nebo odběratelé, tak nutně nerostou úplně tak rychle jako těm vlogovacím kanálům. Ale přemýšlel jsem, že bych si možná založil vlogovací channel. Jestli by se vám něco takového líbilo. Jsem si říkal, že by to mohla být sranda, protože mě vlogy dělat baví, takže... Laminated? Ne, to je loot, aha. AR-15. Škoda, že nemáme to AR. Mě vlogy dělat opravdu baví mě to editování a všechno okolo. Takže... No tak. Proximity grenade. A hodíme ho tam. Tak. Takže bych si klidně založil druhý YouTube channel, který by se točil kolem vlogování. Třeba by se to někomu líbilo, nebo ne. Na klip Mineherz brand. Moje nejoblíbenější písničku. Já nemám nejoblíbenější písničku. U mě se to rotuje. V současnosti je moje nejoblíbenější písnička Sloppy Seconds. Od Watsky se jmenuje. WATSKY. Sloppy Seconds. To je v současnosti moje nejoblíbenější písnička. A moje nejoblíbenější věci se pořád točí. Takže to není jako, že bych měl... tam možná něco bude. Tady to lidi moc nelutujou totiž. Není, že bych měl jednu oblíbenou písničku úplně navždycky. A doufám, že tady někdo vylutoval. Naštěstí to byl jenom Magnum, takže jsme o nic nepřišli. No právě, proto jsem si říkal, že bych si založil další channel, který by byl vlogovací, protože se na mě lidi nedívají kvůli vlogům, ale dívají se na mě kvůli herním videům. Tam bylo auto, já ho viděl, ale já myslím, že nemám moc šanci ho zabít. Proto jsem říkal kide, já ti budu říkat kide, to slovo předtím říkat nebudu, protože mi nejde přes prsty, přes rty, přes pusu říkat prostý slova. Takhle na streamu, prostě se mi to nelíbí. To je od Rammsteinu nějaká písnička, ne? Typa, ne, já znám Rammsteinu a mám je rád. Jako já nejsem založený na jeden styl hudby. Jo, mně se líbí od všeho trochu, občas se mi líbí i třeba Animals od Guthrixe, což je takový spíš taková disco písnička. Líbí se mi i pomalý písničky, třeba, já nevím, celá diskografie The Passenger, nebo jak se jmenuje, sakra, Al, ta francouzská zpěvačka, nedávno byla v Čechách, já si teďka nespomenu, ale její písničky poslouchám úplně pořád, takže já nejsem na jeden muzikální styl. Zítřejší livestream bude pravděpodobně dřív, pravděpodobně možná úplně dřív, jakože třeba ve 3, protože a protože bych klidně rád streamoval celý den, nebo 4 hodiny v kuse, nebo něco takového. Měj se radunte, měj se, uvidíme se příště. Tak mimochodem, kdyby někdo z vás to uměl s grafikou, tak pokud byste vymysleli nějaký fešný banner na můj vlogovací channel, tak klidně. Já budu jedině pro. Nechám to kompletně na vás. Jinak si tam pravděpodobně udělám něco sám. Takže po běhání, tohle je spíš takovej ten...
takový podcast než cokoliv jiného. Protože teď celou dobu běháme a nic neděláme. Což jako není moje chyba, já jsem... Co jsem měl dělat samozřejmě, že jo? Já jsem musel běžet, já jsem jinou možnost neměl. Tohle hra stojí asi 15 Eček, nebo 20 Eček, něco takového. Nejsem úplně jistý. Zdravím, Adamos. Pokud odcházíš, tak se loučím, ale pokud přicházíš, tak tě zdravím. Jsem rád, že ses ukázal. Tak jo. Jsme na G4, což je přímo uprostřed té zóny. Takže tady mi nezbývá nic jiného čekat, než že tady někoho potkáme. Měj se, Kubo. Uvidíme se příště. Díky, že ses zastavil u nás. Tahle hra? Super. Já ji naprosto miluju. Poslední dobou to je jediná věc, kterou hraju opravdu hodně. Jo, zase na Facebooku napíšu, že live streamu, na Google Plus napíšu, že live streamu, hodím video na YouTube, že live streamu, objeví se to i na Twitteru, takže všechny ty věci jsou napsané když zaskrolujete dolů, tak tam na všechno máte odkazy. Takže doporučuji se tam podívat. A když mě budete followovat na všechny ty sociální stránky, společenské stránky, sociální zní divně, tak se to určitě s předstihem dozvíte. A cookie clicker nehraju, ani nevím, co to je. Jo, vím, co to je, to klikáš na cookiesku. To já takovýhle stupidní hry nehraju. Jako bez urážky tomu, kdo to hraje, ale to není můj šálek kávy. Tady nikdo není. To není možný, co mám dělat. Ano, zítra bude zase live stream. Teďka budou live streamy často. Protože už mám čas. Ty lidi se musí někde schovávat. To není možný, to naprosto nesnáším. Koukám, že followři fungují úplně parádně. Občas se stane, že se to zasekne, ale dneska se tam zobrazují úplně všichni. Což je super. Používám hodně Steam, no tak jako používám ho na všechny své hry, takže... Nebo na všechny, které jsou na Steamu samozřejmě. Které hry na Steamu nejsou. Jako máme dobrou pozici. Co se týče toho, že všechny vidíme. Nicméně... Nikoho nikde nevidíme. A ono se za chvilku zase zúží. Takže já to tady půjdu prozkoumat celý. Jaké mám hobby? Posilovny. Jezdím na skateboardu, běhám, vůbec tak jako obecně sporty, tenis, squash. Takovýhle věci. A studuju VŠE. Už mě čeká akorát státnice. A bude ze mě inženýr. A pak hurá. Hurá do práce. V podstatě mám 2 měsíce na to, abych z YouTube a po případě z Twitche, pokud se mi to podaří, a po případě z čehokoliv jiného, co můžu, samozřejmě ve spojení s videema, udělat svoji kariéru. Což je jako opravdu můj sen. To bych opravdu chtěl udělat. Ale v Čechách je to opravdu extrémně těžký. Se dostat na takovou úroveň, abyste z toho mohli žít. Že pokud se mi to dokonce prázdně podaří, tak by to bylo opravdu skvělý. A pokud se mi to nepodaří, tak se nedá nic dělat. Pořád to bude dobrá monetizační podpora. SF Game vůbec nevím, co to je, takže to asi nehraju. Předpokládám. Já je slyšel. Já to slyšel, a šlo to odsaď, ne? Že bohužel to byl velice krátký boj. Jenom 3-4 rány. A já z nějakého důvodu nemám já nemám ani... Co bych prostě udělal?
Já tady můžu přijít o všechny tyhle věci a udělat si z toho bandáže, což asi udělám. A můžu se jako s nima vyhýlovat. A to je asi tak jediné, co můžu udělat. Hearthstone už nehraju. A tamhle je auto. Konečně jako ho vidíme. Já si myslím, že stejně jako nemáme moc šanci. Když někoho nenačapem na švestkách, jak se tak říká, tak... OK. A myslím, že jsem ho trefil. Minimálně párkrát. Ale vůbec jsem neviděl, kam ty střely dopadly, jak jsem to měl v té první osobě. A taky pořádně ještě nemám vychytaný, jak dalece padají kulky v této hře, protože... A tamhle někdo je. Já ho viděl, ale pak jsem ho ztratil. A ten jde po mně. Jsem byl bez šance. Nedá se nic dělat, ale skončili jsme aspoň v prvních 20, když nic jiného. Vůbec je divný, že jsem se dostal tak daleko, jak jsem se dostal. Takže, tady oficiálně ten stream ukončím. Já se s vámi rozloučím. Poděkuju vám, že jste se dívali. Jsem vám moc vděčný za to, že jste se tady ukázali. A doufám, že se s vámi uvidím zítra u Isaac streamu, který začne už pravděpodobně někdy odpoledne, abyste si to pořádně měli užít a půjde aspoň tak 4 hoďky, předpokládám, možná i díl. Uvidím, jak se jim bude chtít. Takže jo, moc vám děkuju.